Ahoj. 77193364212115. Lžíce, bol ty lžíce. Promiň. Máš po ruce hromadu nádobí a hodíš mi jedinou věc, která nikdy nic nezabije. Dobře, jasně. Summer, na policii nad mým pracovním stolem v garáži je červená berinka s číselníkem. Vem mi ven a naťukej tam číslo, co jsem ti nadiktoval, jasný? Jasný.